reakci dalšího sněmovního hnutí na aktuální dění kolem údajného střetu zájmu Andreje Babiše. Po telefonu zdravím Tomia Okamuru, předsedu hnutí SPD. Přeju vám pěkný den. Pěkný den vám i divákům. Na úvod bych se zeptala, my jsme před malou chvíli mluvili s Ivanem Bartošem, který předsedou Pirátské strany, která chce sezvat všechny sněmovní formace, kromě hnutí ANO, k debatě o dalším postupu v té věci. Jaký postoj k tomuto zaujímá hnutí SPD? Já jsem před chvílí odpověděl panu předsedovi Bartošovi, že hnutí SPD má pravidelný a dlouho plánovaný poslanecký klub zítra od 10.30 a my se nejprve zítra v 10.30 budeme tuto záležitost diskutovat na poslaneckém klubu a poté to prodiskutujeme a řekneme si naše postoje, tak zveřejníme naše stanovisko na pravidelné tiskové konferenci, ostatně, která probíhá i v přímém přenosu ČT24 ve 12.40. Takže samozřejmě ten poslanecký klub je pro nás prioritní tím, aby tam jsme se domluvili, jaké uděláme závěry a jak celou záležitost prodiskutujeme. Podle čeho se budete rozhodovat, co pro vás bude důležité? Tak já myslím, že se týče mě, tak já myslím, že v tuto chvíli je ta situace jasná z toho pohledu, že bychom rádi, aby ta zpráva byla zveřejněná. Proti tomu jsem přesvědčen, že určitě nikdo nic nemá. A my bychom rádi, abychom tu zveřejnou zprávu s oficiálním českým překladem, my bychom si rádi prostudovali, abychom viděli, co se tam přesně píše. Protože my v SPD rozhodně nedáme na nějaké mediální, jedna paní povídala, ale chceme to vidět černé na bílém a s tím se seznámíme a potom uděláme samozřejmě závěry. Byl byste schopný, nebo bylo by hnutí schopné, SPD schopné pracovat i s neveřejnými materiály? Ptám se kvůli tomu, že jedna z věcí, které víme teď poměrně jistě, jak ze strany Ministerstva pro místní rozvoj, tak ze strany Evropské komise, protože to sdělili jejich mluvčí před malou chvíli ve vysílání České televize, a to je to, že ty závěry té auditní zprávy, byť jsou finální z pohledu Evropské komise, tak jsou neveřejné, jsou v režimu důvěrné. To znamená, předseda Pirátské strany Ivan Bartoš mluvil například o tom, že by se tím zabývaly orgány sněmovní, které můžou pracovat s důvěrnými dokumenty. Vy byste se byli schopni jako hnutí SPD politicky rozhodnout i na základě dokumentů, které by nebyly veřejné, ale měli byste je k dispozici? Tak já myslím, že ano, protože my samozřejmě v těch orgánech, kde jsou i projednávány neveřejné informace, tak tam máme své poslance, máme tam své zástupce, máme tam naše poslance, takže už i v minulosti jsme samozřejmě takto postupovali. To znamená, samozřejmě, když nám naši poslanci, kteří to mají v gesci, podají informace, anebo máme poslance, kteří mohou i nahlížet do spisů, týká se to třeba mandátního a imunitního výboru, takže v různých variantách se tato situace v poslanecké sněmovně nastává u různých případů, takže zajisté ano. Na jaké škále se ty vaše reakce budou pohybovat? Narážím i na to, že už když o sněmovna jednala o střetu zájmu Andreje Babiše, tak to bylo z podnětu mimo jiné vašeho hnutí, tedy ten požadavek, že v případě finanční škody bude chtít sněmovna vyvození odpovědnosti vůči viníkům. Také jste vyzvali Ministerstva financí a místního rozvoje, aby důsledně hájela české zájmy. To znamená, jaká bude vaše reakce, podle čeho se budete rozhodovat? Nicméně k tomuto bych dodal, že to se netýkalo, vůbec to nemá spojitost s nějakými konkrétními jmény v tomto případě, protože my jako hnutí máme v programu, že prosazujeme přímou osobní a hmotnou odpovědnost politiků a je úplně jedno, jestli je to Andrej Babiš nebo pan Bartoš nebo pan Fiala z ODS, je to úplně jedno, týká se toho kohokoliv. To znamená, samozřejmě také z toho důvodu vždy budeme pro to, aby jakýkoliv politik postupoval transparentně a vyvodil, aby byla vyvozena případná odpovědnost, pakliže se prokáže, že něco způsobil. Takže my v každém případě, ty naše mantinely jsou ale také takové, že my bychom byli rádi, zdali jednání, které se tady týká kolem kauz pana premiéra, je v rozporu s českými zákony. To je potřeba zdůraznit a to jsme si tady teďka ještě neřekli, protože a tady nám ten závěr té české strany chybí, protože v podstatě my jako SPD, jako vlastenecké hnutí, my příliš upřímně řečeno nechceme dát na závěr Evropské komise, které nevěříme, ostatně i naše frakce v Evropském parlamentu ani z toho důvodu nenavrhovala své zástupce do Evropské komise, protože my chceme Evropskou komisi zrušit a vrátit to ke spolupráci suverénních svobodných zemí, co nejužší spolupráci samozřejmě bývalé EHS například. Ale
zpátky k té vaší otázce. To znamená, nám tady chybí ten závěr, zdali jednání pana premiéra je v rozporu s českými zákony. A to bohužel můžou rozhodnout jenom české soudy. A zde, anebo bohu dík. A z tohoto pohledu ten závěr tady také není, protože je tady ten argument tím Lex Babiš. To bylo přijato v minulém volebním období. A tady právě pan premiér stále argumentuje, že jeho jednání není v rozporu s tím Lex Babiš. A tady a to vám stačí? Potřebovali také závěr. A to vám stačí, no tak, nebo že ministerstva podřízená hnutí ANO, které mají osoby z hnutí ANO ve vedení, nebo osoby dosazené hnutím ANO ve vedení, řeknou, není tam problém, není tam střet zájmu, to hnutí SPD stačí? Tak, my jsme se asi neposlouchali, takže to zopakuju ještě jednou, že tady bychom potřebovali závěr soudu a jak víte, tak nejvyšší státní zastupitelství vedené Pavlem Zemanem aktuálně přezkoumává podněty a zákonné předpoklady pro podání správní žaloby k ochraně veřejného zájmu. Právě poté, co ministerstvo spravedlnosti na začátku listopadu oznámilo, že rozhodnutí Středočeského krajského úřadu, které vede mimo jiné paní Jermanová z hnutí ANO, tak zastavilo to přestupkové řízení a že ho ani nebudou přezkoumávat. To znamená, teď to má v rukou v podstatě nejvyšší státní zástupce, zdali se v této situaci nějakým způsobem posuneme. A my samozřejmě, jako co se týče SPD, my říkáme padni komu padni, my nikomu nenadržujeme, my chceme být spravedliví, takže bychom rádi právě počkali na to, jaký bude závěr nejvyššího státního zastupitelství. To je myslím také důležité, zdali zde nedochází v rozporu s těmi českými zákony. A to je pro SPD velice důležité, aby se dodržovaly zákony v České republice, české zákony a ne nějaký tady prostě, že nám tady z Evropské komise někdo pořád něco vykládá, něco nám tady přikazuje. Promiňte, jenom pane předsedo, ještě krátce k tomu, když říkáte, chceme Evropskou komisi zrušit a nezajímá nás postoj, právní postoj Evropské komise, ale je to naprosto určující pro to, jestli do Česka třeba ještě nějaké dotace půjdou, nebo v tomhletom případě zejména pro to, jestli se budou peníze, které byly vyplacené, vracet. To znamená, vy sice můžete říct, že vás to nezajímá, ale může se to stát, teď samozřejmě neznáme ty finální závěry, ale může se stát, že ten výrok Evropské komise bude takový, vraťte nám dotace, které byly z našeho právního pohledu neoprávněně vyplacené Česku. Tak, teďka hovoříte o dvou rozdílných věcech, tady s vámi musím pochopitelně na to navázat. Pakliže by se měli vracet peníze na základě střetu zájmu pana premiéra Andreje Babiše, tak to samozřejmě problém je a my si počkáme právě proto na ty závěry, abychom to měli černé na bílém a jak to vlastně skončí, protože to by se samozřejmě řešit muselo, protože to by způsobilo škodu České republice a musím říci, že samozřejmě jako SPD vůbec tím pokřiveným dotačním systémem jako takovým nesouhlasíme. Ale to je to, co jsem chtěl říct, té předešlé odpovědi. Nicméně na tu vaši konkrétní otázku, ano, pakliže by se museli vracet peníze kvůli střetu zájmu premiéra Andreje Babiše a tento střet byl skutečně už prokázán a už bychom to měli černé na bílém, čemuž já vyzývám, aby to bylo zveřejněno, jestli to tak je či není, tak to samozřejmě problém je a samozřejmě i zde žádáme osobní odpovědnost v tom smyslu, aby ten, kdo to způsobil, aby se na té náhradě škody samozřejmě podílel, ale to se opět netýká toho či onoho, to žádáme všeobecně, ať by to bylo kdokoliv. No a kdyby to bylo tak, že by se tedy ty peníze vracely, tak budete žádat tuhle odpovědnost po Andreji Babišovi, nebo po ministerských úřednících, nebo tak, po dotačních úřednících, nebo kdo by byl tak, tím viníkem z pohledu SPD? Tak, v žádném případě nebudeme spekulovat, protože jsme ještě nic neviděli černé na bílém. Takže si počkejme na ten závěr, počkejme si, jaká bude vlastně ta verze zveřejněná Evropskou komisí. Počkejme si na závěr nejvyššího státního zastupitelství, kde dochází k tomu porovnání s tou českou legislativou, s tím, zdali nebyly porušeny české zákony. Až poté, co se seznámíme s závěry, tak my jako SPD se k tomu postavíme, protože rozhodně odmítám spekulovat. Jedna paní povídala, protože takhle se spekulovalo už mnohokrát o mně a nikdy k ničemu nedošlo a nikdy jsem nic neudělal, přestože média si tady vymýšlela a lhala o 106. Takže já si na základě osobních zkušeností počkám radši na to, až to bude písemně dáno, protože na mediální štvanice opravdu nedám. Říká Tomio Okamura, předseda hnutí SPD. Já vám děkuji za postoje vašeho hnutí a přeju hezký den. Děkuji, na shledanou.